Ráno, já se jmenuji Lukáš, jsem z Hradce a jsem rád, že tady můžu být spolu s mojí manželkou Ditou. A já jsem tak počítal, že za poslední zhruba rok jsem v Brně byl tolikrát, že bych se tady mohl otevřít kancelář. Takže děkuji za to, že tady můžu jezdit. Děkuji Michalovi za pozvání. Doufám, že toho nebude litovat. A pokud ano, tak si pak stěžujte u něho kdykoliv a kdekoliv. Já jsem moc rád, že můžu mluvit takovémhle pozitivním letním tématu, jako je radost. Kdo by nechtěl mít radost v životě, že jo? To je takové pozitivní letní téma. Co jiného mluvit v létě? Určitě je to lepší téma, než mluvit třeba o depresi nebo o jiných věcech. Nicméně je to téma, které nám přináší spoustu možností, o kterých můžeme mluvit, protože radost je téma Bible na mnoha místech. A já vím, že někteří z nás si říkají, já jsem takový člověk, který je velmi racionální a nic se mnou nedělá, cokoliv se mi v životě děje. Máme pak mezi námi lidi emocionální, kteří naopak prožívají všechny věci a cítí radost nebo smutek, kdykoliv se něco v životě děje. A pokud náhodou patříš mezi ty racionální lidi, kteří si říkají, se mnou nic nezatřese, já jsem prostě člověk, který víc používá rozum, nenechám se ovládat svými emocemi, tak si možná řekneš, ani není potřeba mluvit na téma radosti, nebo vůbec proč mluvit o nějakých emocionálních tématech. Jenom tak pro informaci, a trošku se rozproudíme po ránu. Je tady někdo, kdo je racionální člověk, kdo si říká, mě tyhle ty emocionální řeči moc neberou, je tady někdo fajn, super. Jsem rád, že jste někteří z vás odvážní lidé. Já jsem taky racionální člověk. A léta jsem si myslel, že rozum nám bohatě stačí pro všechno, co potřebujeme, zkrátka se proto rozhodneme a nepotřebujeme prožívat žádné nějaké emoce nahoru a dolů. Ale musím vám říct, že po 25 letech práce s lidmi jsem přišel na to, že člověk je v jádru emocionální bytost. Dokonce i racionální lidé jsou emocionální bytosti, akorát to dokážou hezky schovávat za svůj rozum, ale jsou emocionální bytosti proto, že jejich emoce, které dokonce dokáží potlačovat, ovlivňují jejich celkové nastavení a dokonce ovlivňují jejich myšlení. Pokud naše emoce jsou správné, tak dokážeme myslet jasně. To je rozumné, že jo? Ale pokud naše emoce jsou zastřené nějakou událostí, a může to být událost velmi pozitivní nebo velmi negativní, tak to ovlivní naše myšlení, ovlivní to náš úsudek. A já, byť jsem racionální člověk, který byl hrdý na to, že se nenechá rozptýlit nějakým hloupostma, tak velmi krásně na sobě vidím, že když mě někdo rozčílí, nebo když někdo udělá něco, co zachvěje mojí emocionální strunou, tak moje myšlení v té chvíli dostává úplně jiný kalibr a ne vždycky ten pozitivní. Nedokážu se úplně lehce povznést na věci, jak jsem si vždycky myslel, protože v jádru každý člověk má rozum a má emoce, ale řekl bych, že všichni jsme víc emocionální, než si to připouštíme. Naše emoce mají na náš život obrovský vliv a mají taky obrovský vliv na naše vztahy. Protože kdykoliv se k někomu přiblížíme blíž, tak logicky vypůsobíme emoce nejenom u sebe, ale u toho druhého člověka. Takže když se k někomu přiblížíme a staneme se s někým dobrý přátel nebo si vezmeme někoho, tak dokážeme vytvářet v životě toho druhého emoce zcela pozitivní a dokážeme mu dávat radost, obšťastňovat ho, dokážeme ho nadchnout, ale také dokážeme toho člověka naštvat, dokážeme ho vytočit, dokážeme mu ho uvést do deprese, dokážeme ho potlačit jeho ducha. To je takové pozitivní téma také, ale emoce dokáží ovládat naše vlastní úsudky a myšlení a dokáží ovládat naše vztahy. Proto je tak důležité, aby naše emoce byly v pořádku a abychom dokázali pracovat se svými emocemi. Nenadarmo jedna z takových nejoblíbenějších nebo nejproslulejších momentálních disciplín psychologie je disciplína emocionálního zdraví, protože pokud jsi emocionálně nemocný člověk, nezvládáš svoje emoce, tak to ovlivní tvůj úsudek a ovlivní to tvoje vztahy. Proto je extrémně důležité umět ovládat svoje emoce, vědět, proč se cítím tak, jak se cítím, jaký je kořen
mé emoce, jaký je kořen toho pocitu, který cítím, a umět s tím pracovat. A já bych dneska o tom chtěl trochu víc mluvit. Vy jste v té sérii o radosti už slyšeli několik zajímavých věcí, slyšeli jste o tom, co může být třeba zdrojem radosti, mít vztah s Bohem, sloužit mu, co úžasné věci. Už jste slyšeli dobré věci, které jste se poučili a naučili, jak můžete najít radost, ale je to moc fajn. A já dneska budu specificky chtít mluvit k těm, kteří mají problém se radovat. Kteří se cítí, je to fajn mluvit o radosti, ale já necítím pokaždé radost. Alespoň ne opravdovou radost. Protože víte to, my dokážeme, stejně jako každou emoci, dokážeme to hrát. Dokážeme se tvářit, že jsme pozitivněji na tom, než doopravdy jsme. Dokážeme, pokud víme, že někdo od nás očekává nějakou emoci, dokážeme přijít a dokážeme to zahrát. Dokážeme říct, mám se skvěle, všechno je super, jdu od slávy ke slávě. Můžu použít takový ten starý slovník. A ve skutečnosti to tak není. A já vím, že to tak není. Ale jenom to hraju, protože nechci vysvětlovat sáhodlouze někomu něco a nechci vypadat třeba slabě. A možná někteří z nás, jak jsme tady dneska, tak prožíváme spíš smutek než radost. A nebojte se, už to nebudu ptát, abyste zvedali ruce, ale možná někteří z nás říkáte, já bych se rád radoval, kdyby to bylo tak lehké. Ale já prožívám ve svém životě smutek. A tak já budu mluvit dneska o smutku, víc než o radosti. Je to OK? I když to téma je moje radost. Víte, já to mám takové nadání, že vždycky obracím téma, které mi někdo dá. Před nějakou dobou jsem kázal na svatbě a mluvil jsem o pohřbu. A bylo to skvělé, já jsem měl pointu. Ta pointa byla postavená jako 4 svatby, 1 pohřeb. Že jo? Ta pointa se jako měla, ve své podstatě ta pointa byla, na život je krátký, brzy umřeme, tak si užijeme tu svatbu. Jo? To byla ta pointa, ale Nikdo to nevěděl, že o tom budu mluvit, takže já jsem začal mluvit o tom pohřbu a mluvil jsem o něm asi 8-10 minut. A teď jsem viděl na těch lidech, jak začínají jako nervózně koukat na hodinky, jestli jsem si jako nespletl žánr, jo? Jestli fakt vím, že jsem na svatbě, jestli jako vidím toho ženicha a tu nevěstu, jestli jako tam nevidím někde nějakou rakev místo nich. A dokonce někteří naši vedoucí, kteří tam byli od nás církve, tak kteří mě znají a ví, aspoň předpokládám, že znají způsob, jak mluvím, tak ti už začali být hodně nervózní, začali ošívat a na Ditu jsem se bál pohlednout, ta se určitě ošívala taky. Takže já jsem mluvil o pohřbu a pak jsem to otočil, že nespletl si to, je to super. Takže já vím, že téma je radost, ale paradoxně Nový zákon mluví o radosti se smutkem docela dost dohromady. A mluví o radosti ve smutku a smutku v radosti. Mluví o tom, jak někdy člověk má radost, když působí smutek. A já o tom budu trochu mluvit, protože to je téma, které je důležité, abychom chápali, co vlastně tam čteme. Protože smutek není vždycky negativní emoce. Smutek není vždycky negativní emoce. Smutek je někdy naprosto příhodná emoce, kterou cítíme, protože se něco v životě stalo, co si zaslouží smutek. V 17 letech mi zemřela maminka a cítil jsem smutek. A ten smutek byl naprosto přirozený, normální a bylo by divné, kdyby ho neprožíval, protože mi umřela maminka. A možná někomu z vás se stalo něco podobného, ztratili jste někoho blízkého a cítíte smutek a bylo by hloupé, kdybyste se snažili tvářit, že jste nad věcí, že ten smutek je zcela příhodný. Je to smutek jako reakce na ztrátu. Smutek je vždycky reakce na ztrátu. A když ztratíme někoho nebo něco, co je pro nás důležité, pak cítíme smutek. Pokud ztrátíme něco, co pro nás není důležité, nebo pokud ztrácíme něco, kde zisk toho, co jsme získali, převyšuje ztrátu, kterou jsme utrpěli, pak cítíme naopak radost. Takže ztráta nepůsobí vždy smutek, ale pokud ztratíme něco nebo někoho, co nebo kdo je nám velmi blízký, pak logicky přirozenou reakcí je smutek a je naprosto příhodný
a důsledný a patří tam a měli bychom mu dát velký prostor. Jeden můj známý před několika lety oznámil v církvi, kde sloužil 20 let, byl to jeden z vedoucích té církve, že vzal novou práci někde jinde a stěhuje se pryč z té církve. A všichni byli z toho strašně smutní. A on z toho byl taky smutný se svojí manželkou. A pak mi napsal e-mail, napsal mi v tom e-mailu, já jsem byl hrozně rád, já jsem se opravdu radoval, že všichni prožívali smutek. Protože on mi psal, já jsem byl moc rád, že když jsem jim oznámil, že odcházím, že nepropukli v jásot. Je to paradox. On byl nadšený, měl radost z toho, že vypůsobil smutek. Chápete, smutek a radost někdy jsou partneři. On měl radost, že vypůsobil smutek, protože jak by to asi vypadalo, kdyby skutečně se postavil na pódium a řekl, přátelé, si mám oznámit, po 20 letech služby jsme se rozhodli, že vezmeme práci někde jinde a s manželkou se stěhujeme příští měsíc pryč. A jak mu by to dořekl, lidé by vyskočili ze svých sel a začali říkat, konečně, jo, jo, jo. Asi by prožíval ten smutek, opravdovej. Takže jeho radost, že vypůsobil smutek, byla patřičná a paradoxní, ale je to skutečně moment na ztrátu, kdy prožíval ztrátu, která stává za to. A takže smutek je naše reakce na ztrátu a kdykoliv ztratíme něco nebo někoho, koho máme rádi, cítíme smutek. A my vidíme v Biblii, že takový smutek je zcela patřičný. A Šalamón v knize Kazatel píše, je čas plakat, i čas se smát, čas truchlit, i čas poskakovat. Je čas pro smutek, je čas pro radost a je čas pro to truchlit a je čas pro to poskakovat. A apoštol Pavel později v Římanům píše, radujte se s radujícími a plačte s plačícími. A to je důležitý verš. Je to velmi, velmi důležitý verš. Protože za určitých okolností, to, co tady Pavel říká, se nejenom očekává, že někdo prožívá smutek, ale od komunity jeho přátel a církve se očekává, že budou plakat s ním. Nečeká se od nich, že budou utěšovat ve smyslu, to bude dobrý, Bůh má nějaký plán, ale budou plakat s ním. Protože tohle to my často děláme, když někomu se něco stane, když někdo něco ztratí, když někomu se stane něco zlého, my většinou nevíme, jak máme reagovat. Je to těžké. Nevíme, co máme říct, aby to nebylo hloupé. A tak se uchylujeme k tomu, že to snížíme podvědomně tím, že toho člověka poplácáme po rameni a řekneme mu, to bude dobrý. A nebo se snažíme hrát na teologickou notu. Bůh měl svůj plán. A když někomu někdo umře a vy mu řeknete, Bůh ho potřeba v nebi víc, než ty tady na zemi, to je to nejkrutější, co můžete říct. Takových chvílí, když ten, kdo prožívá smutek, se s vámi setká, nepotřebuje vaši radu. Rada je to poslední, co ten člověk potřebuje. Potřebuje, abyste si s ním sedli a plakali s ním. Nic víc. Žádné řeči. Starozákonní Job je krásným příkladem, kdy ztratil a on nevěděl proč. Všechno ve svém životě a pak tam sedí na té hromádce smetí a přichází k němu jeho přátelé a on ztratil svoje zdraví, ztratil svoji rodinu, ztratil svůj majetek, prožíval opravdové těžkosti a jeho přátelé k němu přijdou, tak tehdy, když k němu přišli, udělali tu nejmoudřejší věc, kdyby u ní zůstali, ten příběh by byl jiný, a udělali tu nejmoudřejší věc, když ho viděli, sedli si k němu do popela a plakali s ním několik dní. A tam měli zůstat, u toho měli zůstat, jenomže pak na neštěstí promluvili a tam začal ten malér. Protože se mu snažili pomoct radami, vysvobodit ho z jeho smutku prakticky násilím. Hledáním příčin, proč se to vlastně stalo. Že tam určitě Bůh zatím něco sleduje, nějaký tajný trest za tajný hřích. A na konci toho příběhu Joba Bůh kritizuje ty přátele velmi tvrdě. Do té míry, že jim říká, běžte za mým služebníkem Jobem a poproste ho, ať on mě poprosí, ať já vám odpustím. Zajímavá přesmyčka, proč mě odpustil rovnou. Že když někdo prožívá smutek, poslední věc, kterou chce slyšet, je poplácání po rameni a zlehčení smutku. A říct, raduj se, bude všechno OK. Ne. Apoštol Pavel říká, plačte s plačícími a radujte se s radujícími. Když někdo má radost, tak se raduj s ním. Když někdo pláče, plač s ním. To je komunita. Komunita není, že zlehčujeme problémy, aby jsme všichni se cítili šťastně.
Komunita je, že prožíváme společně cokoliv prožíváme. Komunita je, že prožíváme společně náš smutek, kdy pláčeme spolu a nemáme co k tomu říct, jenomže tenhle ten svět je zlý, kdy pláčeme spolu, ale pak, když se radujeme spolu. A tyhle dvě věci jdou krásně dohromady a je velmi důležité, abychom znali zdroj našeho smutku, protože smutek je důležitou emocí nad ztrátou. A někdy se může stát, že cítíme ztrátu nad něčím, co jsme vlastně ani nestratili. I takové příklady máme v Biblii. Ježíš vypráví ten příběh nebo podobenství o ženě, která ztratila tu pamětní minci, kterou dostala svého manžela. A cítila smutek, protože to pro ní symbolizovalo její status. A byla z toho strašně špatná, tak prohledala celý dům. A pak tu minci našla, ona ji nikdy nestratila. Ona si pouze myslela, že ji ztratila. Prožívala smutek, který nebyl reálný ve smyslu, že by opravdu něco ztratila, pouze to někam dala, nevěděla o tom. Což se ženám často stává. A pak to všechno prohledala a našla tu minci. A když našla tu minci, slala všechny sousedy a sousedky a řekla, mám mejdán, doma, party, pojďte se radovat se mnou, protože jsem našla to, co jsem myslela, že je ztraceno. Její smutek ještě umocnil víc její radost, když zjistila, že její ztráta se vlastně nikdy nestala. A takhle vidíme by spoustu příběhů, kdy se bojíme, že jsme něco ztratili a máme smutek ze ztráty, která se ale nikdy nestala. A proto musíme znát, co je skutečně zdrojem našeho smutku, jestli ta ztráta, kterou jsme prožili, je reálná nebo ne. Protože co když můžeme ztratit i nějaký vztah? Víte, kolik je lidí, kteří se bojí, že ztratili vztah s Bohem? Křesťanů, kteří se bojí, že udělali něco zlého, nebo že neudělali něco dobrého, varianty se můžou lišit, ale že ztratili kvůli tomu vztah s Bohem. A bojí se, zbytečně, protože jejich vztah s Bohem nikdy nespočíval na tom, co dělali, ať už dobrého nebo zlého. Náš vztah s Bohem spočíval na tom, co udělal Ježíš, ne to, co děláme my. A lidé se někdy bojí ztráty vztahu, která nikdy nenastala. A tak se trápí a pláčou nad ztrátou, která se nikdy nestala a opomíjejí, že skutečně Bible mluví o tom, že nemůžeme jen tak lehce ztratit vztah s Bohem. Můžeme odejít ze vztahu s Bohem, ale upřímně, nikdo nás nemůže ukrást ze vztahu s Bohem. Nikdo nás nemůže vytrhnout z Ježíšovy ruky, říká Ježíš sám. A tak je to důležité vidět, jestli ta ztráta, kterou prožívám a smutek, který s ní pramení, je reálný nebo ne. Protože se může stát, že pokud cítíme ztrátu nad ztrátou vztahu, která nenastala, pak se k tomu potřebujeme postavit velmi důsledně, silou vůle skoro. Protože takovýmhle případech apoštol Pavel říká zcela jednoznačně ve Filipským, radujte se v Pánu vždycky, znovu řeknu, radujte se. A když to čtete, tu pasáž, tak Pavel to píše skoro jako příkaz. On říká, já vám prostě říkám, radujte se. Jako ve škole. Radujte se. Všichni. Jako na povel skoro. Protože mluví k lidem, kteří možná cítí smutek, který není reálný. Radujte se. A mluví to jako příkaz, a to říká lidem, kteří prožívají těžkosti v životě. Lidé v té době prožívají těžkosti kvůli svojí víře a Pavel stejně říká, radujte se, protože vaše radost nespočívá na vašich okolnostech, ale na Bohu, radujte se v Pánu. Jinými slovy, ať už prožíváš cokoliv, můžeš najít zdroj radosti v něm, nemusíš se cítit smutný, pokud si doopravdy nic nestratil. A všimněte si, že dneska, v dnešní době, je tohle tak časté mezi křesťany. Slyší různé zprávy, čtou různé informace na internetu, koukají na televizi a čtou o různých věcech, jak nás někdo přijde tady všechny zabít a jak budeme všichni zaplaveni něčím a bojíme se různých věcí a cítíme se smutní ze ztráty, která vůbec ještě nenastala. Cítíme se smutní, protože máme strach. Ale ve vztahu s Bohem není místo pro strach, protože skrze Krista máme
Schopnost přemoct svět. Ježíš říká svým následovníkům, schopte se, já jsem přemohl svět. Nemusíte se ničeho bát. A proto můžete mít radost. Ne protože se nedějí špatné věci. Tenhle svět je zlý. A jednoho dne bude vykoupený v dobrý, ale momentálně je zlý. Tenhle svět je zlý svět, ovládaný zlý ďáblem, plný zlých lidí. Ale já jsem přemohl svět, tak se schopte, říká Ježíš. Proto naše radost nemusí spočívat na tom, co se všechno kolem nás děje. Že naše radost spočívá v Pánu, v Kristu. A konec konců Ježíš, když se na to podíváme, tak v Janově evangeliu, když vypráví u poslední večeře takovou delší pasáž, mluví tam o Duchu svatém a různých dalších věcech, tak on tam mluví o zármutku, o smutku, který naplnil srdce těch učedníků a říká, že jednoho dne se jejich úzkost změní v radost, podobně jako když žena rodí, zakouší úzkost, protože přišla jejich chvilka. Pro některé jsou to dlouhé chvíle. Poté, co porodí děťátko, ale na trápení zapomene pro radost, že se narodil člověk na svět. A Ježíšovi učeníci zakoušeli úzkost, ale Ježíš jim říká, že jednoho dne zakusí radost, se to promění ten smutek v radost a jejich srdce budou jásat radostí a tu radost jim nikdo nevezme, protože naše radost nemusí spočívat na věci, které sedí okolo nás. A Ježíš jim tam říká, přímo v té pasáži říká, buďte stateční, já jsem přemohl svět. Nemusíme dovolit, aby svět okolo nás diktoval naše emoce. Protože Ježíš přemohl svět. Ale možná někteří z nás cítí ztrátu, protože skutečně něco ztratili a prožívají kvůli tomu smutek a potřebují naši podporu, abychom plakali s nimi. Ale možná někteří z nás prožívají smutek jakoby bez příčiny. Když si říkáte, jak se má, řeknu, cítím se tak jako smutně. A proč? Ani nevím sám proč. Tak takovým Pavel říká, raduj se v Pánu. A Ježíš mu říká, schop se, já jsem přemohl svět. Přestan se dívat na svět okolo tebe, jak zlý je. Já jsem ho přemohl. Raduj se v Pánu vždycky, jim říká Pavel. Ale možná je mezi námi dokonce někdo, kdo skutečně prožil ztrátu vztahu s Bohem. To možná skutečně prožil ztrátu vztahu s nějakým konkrétním člověkem. A pak potřebuješ tomu udělat nějaké konkrétní kroky, abys tu ztrátu mohl zacelit. A ty konkrétní kroky nejsou až tak složité teoreticky, ale v praxi jsou. Ty konkrétní věci, aby si mohl zacelit ztrátu ve vztahu s Bohem nebo ztrátu ve vztahu s jinými lidmi, se nazývají pokání. Protože pokání je to, jak zacelíme ztrátu vztahu, která se skutečně stala. V církvi, kterou Pavel založil v městě Korintu, a my známe tu církev poměrně dobře, v porovnání s jinýma církvama, které Pavel založil, protože jsou adresovány hned dva dopisy, které máme v Novém zákoně a my víme historie, že tyhle dva nejsou jediné dopisy, které Pavel do té církve napsal, že jsou asi čtyři, které napsal a pouze dva se nám zachovaly. A to proto, že se v těch dopisech odkazuje na jiné dopisy, které se tam nezachovaly. Takže ta církev vyžadovala hodně Pavlovy pozornosti a Pavel jim musel hodně často psát. A v té církvi se děly různé věci. Lidé byli velmi horliví po Bohu, ale zároveň žili, jak se jim zachtělo a někdy se tam děly opravdu zlé věci. A stala se tam jedna taková konkrétní věc, která byla tak radikální, že Pavla vyprovokovala k tomu, aby napsal opravdu velmi ostře pár věcí ve svém dopise, kdy jeden muž žil s manželkou svého otce. To nebyla pravděpodobně jeho maminka, to by Pavel napsal jasně. Byla to možná, jeho maminka zemřela a jeho otec se oženil znovu. Každopádně tenhle ten muž žil na hromádce s ženou svého otce, což i mezi pohany vybuzovalo pohoršení. A to je co říct, protože Korint bylo hříšné město. Korint byl Las Vegas, Římské říše. A jestliže v Las Vegas, Římské říše, tohle budilo pohoršení, tak to bylo opravdu velmi zlé. A Pavel říká těm lidem, a vy se tváříte, jako by se nic nestalo, říkáte církvi. Tak s tím jednejte, vylučte toho člověka. A dokonce tam používá velmi takový ostrý slovník, říká, vydejte jeho tělo ďáblu. A nevím, jestli se to dělá, jo? Jestli se to někdy dělá u vás v církvi.
jestli jako se sejdete na zhromáždění a Michal se tady postaví za pultík a řekne, tak tady máme Alojze a dneska společně jako církev ho vydáváme ďáblu. A všichni řeknou amen. Nevím, jak se to dělá. Nikdy jsem to v praxi neviděl, ale Pavel jakoby říká, jeho stav, jeho duše na věčnost je důležitější než to, jak žije tady na zemi, tak radši vydejte jeho tělo ďáblu ke zničení. Aby se zpamatoval ten člověk. A my pak víme, že se zpamatoval, aby se zpamatoval. A to bylo hodně ostré, bylo to hodně tvrdé, když to tam Pavel píše v té pasáži. Bylo to velmi tvrdé, ale podařila se Pavlovi jedna věc. Svým ostrým přístupem vzbudil smutek, zármutek v té církvi, ze kterého má Pavel upřímnou radost. A to je ten paradox smutku a radosti. Pavel se upřímně raduje ze zármutku, který vypůsobil svými slovy. A já vám přečtu část té pasáže. 2. Korinským. Ačkoliv jsem vás ve svém dopise zarmoutil, nelituj toho, třeba že jsem toho ilitoval, neboť vidím, že vás onen dopis byť i nakrátko zarmoutil. Takže se raduji ne proto, že jste byli zarmouceni, ale proto, že jste byli zarmouceni k pokání. A tady vidíte, že Pavel odlišuje ty dva druhy smutku. On říká, já jsem neměl radost toho, že jste byli smutní, ale měl jsem radost toho, že jste byli smutní, protože vás to vedlo k pokání. Protože je rozdíl mezi tím být smutný a je rozdíl mezi tím být smutný a nechat se vést k pokání v situaci, kdy potřebujeme činit pokání. Byli jste zarmouceni, říká Pavel, podle Boha, takže jste od ničem v nás neutrpěli škodu. Takže si to trošku zhrněme. Pavel vypůsobí smutek svými ostrými slovy a pak řekne, to byl smutek od Boha, takže váš smutek vlastně nebyla žádná škoda. Zármutek, který je podle Boha, působí pokání k záchraně, jehož nelze litovat, kdežto zármutek světa působí smrt. A tohle je to, přátelé, co chci říct dneska. Pokud jsi skutečně prožil ztrátu vztahu, potřebuješ činit pokání. Vrátit se tam a změnit svůj způsob chování. Pokání není pouze lítost. Někdy si lidé myslí, pokání je, že lituju toho, co jsem udělal. Ale lítost není pokání. Pokání obsahuje lítost, ale lítost je jenom lítost. Při lítosti nám může být líto například, že se to provalilo, že jsem zřešil. Může mi být opravdu hrozně líto, co jsem udělal, protože se to provalilo. Pokání zahrnuje lítost a ochotu se změnit ve svém myšlení a chování. To znamená, pokání není to, že někdo tady roní slzy, pokání je rozhodnutí jít jinam. Dělat věci jinak. Změnit svoje myšlení, změnit svoje chování. A Pavel tady říká, já jsem byl tak rád, že jsem vypůsobil ve vás ten zármutek, že ten zármutek vás vedl k pokání, ke změně chování, ke změně smýšlení. A ta církev se stala lepší díky tomu, že jste prožili smutek na základě mých ostrých slov. Takže to shrněme, máme tady několik druhů smutku, které můžeme prožívat. Máme tady reálný smutek, který spočívá na ztrátě někoho nebo něčeho velmi blízkého. A v tomhletom smutku nikomu nepomůže, tomu, kdo prožívá takový smutek, když za ním někdo přijde a řeknu, tak se prostě raduj, všechno bude OK. Vidíme, že ne, že skutečně nás Pavel vypízí k tomu, abychom s tím člověkem plakali, protože ten smutek je reálný, má reálný základ a je doba na truchlení, která je naprosto v pořádku. Pak jsou tady druzí lidé, kteří prožívají smutek, který není reálný. Je to smutek postavený na lži, kterou jim ďábel nebo lidé nakukali do hlavy, že ztratili něco, co nikdy nestratili. Že třeba ztratili vztah s Bohem, který nikdy nestratili. A u takových lidí, kteří cítí smutek bez příčiny, apoštol Pavel říká, raduj se, ti to znovu říkám, je ti to jasný, raduj se. A takovým lidem Ježíš říká, přestan se dívat na svět, aby si byl plný strachu a dvůj tomu smutku. Já jsem přemohl svět, tvůj smutek se změní v radost, tvoje úzko se změní v radost, protože tu radosti nikdo nevezme. Ale pak je tady třetí skupina lidí, kteří prožívají smutek, protože skutečně ztratili vztah s Bohem.
nebo skutečně ztratili vztah s nějakým člověkem a potřebují činit pokání, protože pokání je náprava, je restituce toho, co bylo ukradeno nebo vzato pryč. Je to změna smyšlení, změna chování a nastartování nějakého procesu změny. A možná dneska tady jsou ve všech třech oblastech. A pokud jsi v nějaké z těch oblastí, tak podle toho reaguj, nebo podle toho se zachovej. Jak můžeš tedy najít radost, když prožíváš emoci smutku? Pár možná nějaký konkrétní rad. Pokud tvůj smutek patří k té první skupině lidí, že jsi ztratil něco, co je ti velmi blízkého, pak přijmi ten smutek, obklop se lidmi, kteří budou plakat s tebou, kteří ti nebudou levně radit, ale kteří skutečně budou plakat s tebou, kteří budou tvoje komunita, a pochop, že je to správná reakce na ztrátu, kterou si prožil. Nestyď se za ní, neomlouvej ji, nesnaž se ji zkrátit, dovol, aby skrz ten smutek, kdy ostatní budou plakat s tebou, se nastartoval ozdravný proces ve tvé duši. Pokud patříš mezi ty lidi, kteří prožívají smutek zdánlivě bez příčiny, jakože říkáš, já jsem nestratil nikoho blízkého, ani nic se mi nestalo, ale prožívám smutek, tak pak jsou dvě možnosti. Buď tvůj smutek není postavený na realitě, anebo tvůj smutek je proto, že jsi udělal nějaký hřích a musíš zkoumat svoje srdce. Pokud si nejsi vědomý žádného hříchu a modlíš se k Bohu a říkáš, Bože, ukáž mi, jestli jsem udělal nějaký hřích, a nevidíš nic, jenom prostě cítíš smutek. Možná je to proto, že jsi plný strachu a obav a úzkosti, které nemají reálný základ. A pak ti Pavel říká, raduj se v Pánu. A pak ti Ježíš říká, schop se. Nemáš žádnou omluvu pro svůj smutek. Nic si nestratil. Pláčeš nad něčím, co nikdy nebylo pryč. Schop se, já jsem přemohl svět. A pokud patříš mezi tím, řeknou, jo, asi vím, že jsou v životě věci, které nedělám správně, pak je na místě pokání. A nejenom lítost, ale změna. Konkrétní změna. Konkrétní nastavení nových hranic. Konkrétní náprava vztahu. Konkrétní vracení věcí, které jsem vzal. Konkrétní změna myšlení a změna chování. Protože to je jediná cesta, jak můžeš znovu prožít radost, protože ten zármutek, který prožíváš, je zármutek od Boha a Bohu vůbec není líto, že se cítíš smutně. Naopak ještě přitahuje a přitlačuje. A ty se neobveselíš tím, že to zahlušíš nějakýma radostníma událostma, ale pouze pokáním. Takže otázka je, co je zdrojem tvého smutku? Je to proto, že jsi skutečně něco ztratil? Je to proto, že jsi uvěřil lži, že jsi něco ztratil? Nebo je to proto, že jsi udělal něco, kde jsi ztratil radost kvůli hříchu, který jsi udělal? Tvoje reakce na každý z těch třech momentů je úplně jiná, a byla by chyba to míchat dohromady. Lidem, kteří ztratili někoho nebo něco blízkou, nepomůže, že bude přesvědčovat, že mají činit pokání. Když někomu někdo umře a ty mu řekneš, aha, Bůh má asi to potřeba nějaký hřích ve tvém životě, činit pokání, přesně toho dělali přátelé od Joba a Bůh byl na ně velmi, velmi, velmi tvrdý. Jestli budeš dělat tu pastoraci Jobových přátel, Bůh bude na tebe velmi tvrdý, takže si to radši rozmyslí. Radši jenom seď a plakej. A pokud cítíš smutek, protože jsi uvěřil něčemu, máš strach a to je tvůj smutek, schop se. Obloha ještě nespadla na zem. Buď v pohodě. Schop se, ráduj se v Pánu. Ale pokud víš, že něco potřebuješ napravit, potřebuješ činit pokání, pak dneska je tvůj den, čin pokání. Proč to odkládat na zítra? Čin pokání dnes. Modlete se se mnou. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že ty nám ukazuje, že smutek sám o sobě není negativní věc. Vede nás k tomu, abychom uměli se smutkem se nějak s jakoukoliv další emoci pracovat. A já se modlím za každého na tomto místě, kdo je v situaci, že skutečně ztratil někoho nebo něco blízkého a prožívá smutek kvůli tomu. Já se modlím o to, aby si potěšil jeho srdce, aby si potěšil její srdce. Modlím se o to, aby si takovému člověku dal komunitu přátel, kteří je obklopí a budou plakat s nimi. A dovolí tomu smutku, aby započal uzdravující proces v jejich duši.
Modlím se také za každou na tomto místě, kdo uvěřil lži a je plný strachu, že se tenhle ten svět řídí někam a něco se nám strašného stane a bojíme se a proto se cítíme smutní. Pane, ať vidíme tebe, který si přemohl svět před svýma očima. A dokážeme se radovat v tobě, jako nás tomu vede Pavol. A pak se modlím za všechny, kteří prožívají smutek, protože v jejich životě je hřích, který neřešili. Aby naši odvahu, za to se modlím, dnešní den činit pokání a udělat to, co je správné. Amen.